I dnes večer startuje Disco příběh na rádiu Kiss. Pětihodinový speciál přinese tak jako obvykle vzpomínky na devadesátky, ale taky milénium. Mezi maxiverzemi a megamixy nás čekají i největší rádiové hity. A mě čeká další dámská návštěva. A tou bude moderátorka Eva Perkausová. Ahoj, všechny vás zdravím a už dnes večer se na vás těším v Disco příběhu s Martinem Hájkem. Dostala jsem tady seznam písniček z roku 99, takže to bude opravdu zajímavý a zahrajeme si společně. Večer se na vás těším. Ahoj. Nalaďte si Radio Kiss, ať jste kdekoliv a těšte se třeba na 50 největších hitů z roku 1999. Disco příběh Radia Kiss a Martin Hájek. Už dnes večer od 19 hodin.